já jsem jako malý kluk, kterému vštěpovali, že Rusové nás osvobodili, najednou nechápal, jak nás mohli potom, co nás osvobodili, přepadnout. A babička mi tehdy řekla, že to možná jednou pochopí. A trvalo to dlouho. A já musím říct, že jsem nežil v prostředí, ve kterém by mi bylo od počátku jasno. A k tomu, co se vlastně tehdy stalo a jaké byly souvislosti, jsem musel dospět po dlouhé době. Ale je lepší pozdě než nikdy. To jsem přesvědčen, že si máme dnes s hrdostí připomenout, že jsme svobodomyslný a silný národ. Národ, který se nikdy nevzdává. Byť to tak třeba chvilku může vypadat. Nikdy se nezdáváme a vzpomeňme si na období naší historie, které jasně dokazuje, že jsme silní, nezdolní a že se nikdy nevzdáváme. Nesmíme nikdy zapomenout na oběti invaze v roce 1968. Nesmíme nikdy zapomenout ani na bezpočet obětí následné vleklé okupace. Ta byla sice sovětská, normalizovali jsme se pak už ale my, Čechoslováci, sami. A ani na to nesmíme zapomenout. A zapomínat nemůžeme a nesmíme ani na oběti trvající ruské agrese na Ukrajině. Ten zvláštní pokus roku 1968 byl ale přesto užitečný. Naučil nás jednu věc a tu mějme na paměti. Svoboda je tu buď to pro všechny, anebo tu není pro nikoho. Přinesl další potvrzení toho, že demokracii, lidská práva, občanská práva nejde dávkovat po kapkách, že tyto věci, tyto hodnoty nemohou existovat bez svrchovanosti, bez plurality politických sil, bez otevřené veřejné diskuze.